Ať mi křesťani prominou, jo? Ale já jsem si ten životní okamžik, tu velikou událost, kdy mé tělo bude finálně vykrojeno, kdy bude zbaveno zátěže, kdy mu bude odtržena cenovka s možností reklamace, kdy socha svoukne poslední zbytky prachu, kdy se ponořím do studánky v čistém lese, kdy budu poprvé spát se ženou. Já jsem si to ve skrytu duše představoval jako velkolepou bohoslužbu. It's me, oh Lord, standing in the need of prayer. It's me, oh Lord, standing in the need of prayer. It's me, oh Lord, standing in the need of prayer. Se klenuly sloupy lodi vysokánské katedrály a celý prostor naplňoval hustý kouř kadidelnic. A to voňavé mračno několikrát skrz protínaly čepele paprsku slunce, pronikající rozetami vytráží vysokého toho chrámu. Jedna z těch čepelí se zabodnula do prostřed kněžiště, kde leželo nahé, krásné, ženské tělo pod oltář. Pod brána do království, jež se přede mnou otvírá. A já, připravený, tichý a v naprostém soustředění, přistupuji k přijímání. Jak to děláš? Co dělám? Ty mě zbavuješ mojí vůle. Vždyť chceš, abych tě potěšila. Já se v tobě ztrácím. Vždyť si přeješ pochovat. Já neovládám svoje údy. Vždyť si toužíš odpočinout.